Součástí je příslušenství dálnice, silnice, místní komunikace, průjezdního úseku dálnice a silnice. Součástmi dálnice, silnice a místní komunikace podle paragrafu 12 jsou všechny konstrukční vrstvy vozovek a krajnic, odpočívky, stavby a technická a jiná zařízení určená k provádění kontrolní činnosti při dohledu na bezpečnost a plynulost provozu na pozemních komunikacích, přidružené a přídatné pruhy, včetně zastávkových pruhů, linkové osobní dopravy. Mostní objekty, nadjezdy, po je komunikace vedena, včetně chodníků, revizních zařízení, ochrany štítů a sítí na nich, strojní vybavení, sklopných mostů, ledulami, propustky, lávky pro chodce nebo cyklisty. Tunely, galerie, opěrné, zárubní, obkladní a parapetní zdi, tarasy, násypy a svahy, dělicí pásy, příkopy a ostatní povrchová odvodňovací zařízení, silniční pomocné pozemky. Svislé dopravní značky, zábradlí, odrazníky, vodidla, pružidla, směrové sloupky, dopravní knoflíky, siln... staničníky, mezníky, vodorovná dopravní značení, jinými slovy čáry na silnici, dopravní ostrůvky, odrazné a vodící proužky a zpomalovací prahy. Hůníkové zóny, protihlukové stěny a protihlukové paly, pokud jsou umístěny na silničním pozemku. Součástmi dálnice, silnice a místní komunikace jsou ve zkratce. Vrstvy vozovek, krajnice, tunely, odpočívky, příkopy, silniční pomocné pozemky a dopravní značky. Pozor, jestliže je konstrukce vozovky uložena přímo na konstrukci jiné stavby, například vodního díla, metra, haly, garáže, patří mezi součásti pouze tato vozovka. Kanalizace jen tehdy slouží výlučně k odvádění povrchových vod z této komunikace. V ostatních případech je součástí pouze dešťová pust se šachtou a přípojkou do kanalizačního řadu. Pokud nejsou samostatnými místními komunikacemi, jsou součástmi místních komunikací chodníky, veřejná parkoviště, podchody. Odpočívka je stavebně a provozně vymezená plocha dálnice, silnice nebo místní komunikace, určená k bezúplatnému stání silničního motorového vozidla na dobu potřebnou pro zajištění bezpečnosti a plynulosti silničního provozu. Jako k odpočinku uživatelů, po případě k jejich občerstvení a k doplnění pohonných mod. V veřejné parkoviště je stavebně a provozně vymezená plocha místní nebo účelové komunikace, anebo samostatná místní nebo účelová komunikace určená ke stání silničního motorového vozidla. Jízdní pruh nebo pás pro cyklisty je součástí té pozemní komunikace, na jejím těle se je umístěn. Samostatná stezka pro cyklisty je místní komunikací čtvrté třídy nebo účelovkou. Součástmi ani příslušenstvím Nejsou inženýrské sítě, energetická, telekomunikační, tepelná a jiná vedení, včetně sloupů těchto vedení. Reklamní tabule a poutače všeho druhu, stánky a jiná prodení zařízení. Kdy má teda chodník vlastníka stejného jako dálnice a silnice, když je na mostě. Příslušenstvím dálnice, silnice a místní komunikace podle paragrafu 13 jsou Značky, veřejné osvětlení, zařízení proti zvěři, mítné, kontrolní vážení a kontrola dálničních známek. Vracím se ke značkám, známe přenosné svislé dopravní značky a dopravní zařízení, hlásiče. U veřejného osvětlení světelné signalizační zařízení sloužící k řízení provozu, dále silniční vegetace, objekty a prostranství bezprostřední sloužící k výkonu údržby dálnice, silnice nebo místní komunikace, Takzvané cestmistrovství nebo k zabezpečení úkolů složek integrovaného záchranového systému a jejich napojení na příslušnou pozemní komunikaci. Zařízení proti zvěři. Zařízení, které zabraňuje vniknutí volně žijících živočichů, například plot, přechodový můstek, tunel. Zařízení pro placení ceny umítného zaužívání vymezeného úseku místní komunikace. Taková technická zařízení a jejich součásti, určená k vyměření, výběru a kontrole úhrady poplatku za užití pozemní komunikace, dále jen systém elektronického mítného, jsou-li umístěna na pozemní komunikaci nebo na silničním pozemku. Kontrolní vážení. Technická zařízení a jejich vážení určená provádění vysokorychlostního kontrolního vážení pomocí nepřenosných vysokorychlostních vah. Jsou-li umístěna na pozemní komunikaci nebo na silničním pozemku. Součástí a příslušenství průjezdního úseku dálnice a průjezdního úseku silnice, pro která platí ustanovení paragrafu 12 a 13 odchylkami podle paragrafu 14. Těmi jsou zábradlí a obdobná zařízení, které jsou součástmi pouze na mostních objektech a na zdech, Součástmi ani příslušenstvím nejsou zábradlí, řetězy a jiná zařízení pro zajištění a zabezpečení přechodů pro chodce, veřejné osvětlení, světelná signalizační zařízení sloužící k řízení provozu. Součástmi ani příslušenstvím dálnice, silnice a místní komunikace nejsou. Sjezdy nebo nájezdy na sousední nemovitosti, hráze vodních nádrží, vodohospodářské objekty podmosty, zařízení milioračních úprav a další. Nástupní ostrovky, Čekárny linkové osobní dopravy a hromadné veřejné dopravy, trolejová vedení, jejich sloupy, provozní a technická policajní zařízení. Dále autobusová nádraží, motely, motoresty, čerpací stanice pohoných hmot a celniště na hraničních přechodech. Těch součástí je více a najdete to v zákoně.